Dobrý večer, vítejte v aréně Jaromíra Soukupa. Nejoblíbenějším diskuzním politickém pořadu. Já jsem si tady připravil tabuli Prospěšnost pro lidi, což je tedy ta lidovost, tak si to říkám já. Když je někdo lidový, tak je prospěšný pro lidi. Připravil jsem si několik obrázků světových politiků. A prosím, definujte mi, jestli je tedy lidový, prospěšný pro lidi. Silvio Berlusconi, Itálie. Úspěšný premiér, ano. Ano. Byl sice kontroverzní, ale byl úspěšný. Myslím si, že Italové na něj ještě vzpomínají. Já myslím, že na něj vzpomíná i pan Topolánek, tak ale... jistě také, ale... ale z jiných důvodů. Přemysl Otakar II. Rozhodně patří pod ano, to byl velký český král, zaslouží si být vedle pana Berlusconiho. Hned vedle pana Berlusconiho. Ale myslím říct, abych, protože jsem vlastencem, že samozřejmě Přemysl Otakar II. Je u mě výše než Silvio Berlusconi. Tak to byl Silvio Berlusconi, Itálie, Přemysl Otakar II., Česko, Michal Horáček. To jsou také světový státník. Tak já myslím, že slyším jednoznačně. Já myslím, že Ne. Pro mě jednoznačně... Ne, souhlasím s vámi. Nechme pana Horáčka na jeho správné polovině. Ne, dobře. Pan Drahoš. Vy mě teda předhazujete státníky. No, jsou to. Jednoduchá odpověď. Vzhledem k tomu, že podepsal promigrační výzvu vědců, tam. Z tohohle bude novinářský hit. Z téhletá tabule? No, tak. To je ale překvapení. Já bych poprosil vedle Přemysla Otakara II. No, on nám tady trošku přečuhuje, pan Zeman, ale snad nám to odpustí. Tak. Tomáš Garrigue Masaryk? To je jednoznačné. První československý prezident a člověk, který inspiruje pana prezidenta. Kdybyste dal Tomáše Garrigua Masaryka pod pana prezidenta, udělal byste mi radost. Ano, už je tam. Udělal jsem vám radost. Tak, děkuju. Tak. Ne. Donald Trump. Člověk, který vyhrál americké volby navzdory všem médiím, která na ně útočila, patří rozhodně pod kolonku. Ano. No tak to se nám to tady nějak zhušťuje. Trošku se to zhušťuje, no. A Vladimír Putin. Člověk, který brání svoji zemi, je v Rusku mimořádně populární. Je to jednoznačné. To si zase počtu v Hospodářských novinách. No, budeme asi populární, no. No, je to hezká výstavka.